24 hodin v Ostravě a Opavě, kde jsem byl dopoledne. A honem rychle se musím tady od vás vracet na takovou malou věc, jako je večeře s prezidentem Medvěděvem, takže poslední věc mezi tímto povídáním s vámi bude tato oficiální večeře. Jistou motivací této mé návštěvě je nedávno vydaná moje knížka, kterou ani tady nemám v ruce, protože mám pocit, že ji tamhle máte naznačenou tady na té obrazovce vaší. Já jsem opravdu dlouhá léta, 10 let, 20 let, zarputile mluvím, píšu o Evropě, Evropské unii, protože je to základní předmět mého zájmu. Já nejsem obyvatel nějaké jiné planety nebo jiného kontinentu. Já jsem stejně jako vy všichni obyvatel tohoto kontinentu a žije tady moje rodina, žijí tady moje děti, žijí tady moje vnoučata, žijí tady mý přátelé, takže mě moc jde o to, jak se ta Evropa bude vyvíjet a trápí mě, že se vůbec nevyvíjí dobře. A mám velký strach, že prostě zabloudila do naprosto evidentní slepé uličky a nechce si připustit, že je v té slepé uličce a nechce vidět a nechce slyšet, že jiná světová ekonomická centra prostě jí začínají velmi rychlým způsobem míjet a přestávají se na ní prostě ohlížet. Pořád ta nafoukanost, jistá přezíravost Evropy vede k tomu, že si myslíme, že ne a že my jsme tím pupkem světa a my jsme tím vzorem a modelem k následování, ale to opravdu. Já mohu vás ubezpečit ze svých nekonečných cest po světě ročně. Ve své funkci jsem tak 25krát, 30krát někde ve světě, tak tento pocit nemám vyčtený z knížek, tento mám z reálných dojmů. Tak ta myšlenka, že bychom pro někoho byli nějakým vzorem, který by všichni chtěli následovat, to si opravdu jenom jistí eurokraté a europeisté namlouvají. Já o tom mluvím 20 let a myslím, že názory konzistentní jsou mé, ale většinou ty mé politické funkce zabraňují, abych byl profesorem vysoké školy tady Báňské technické univerzity v Ostravě a proto prostě jsem schopen psát krátké texty, jsem schopen psát krátké články, jsem schopen připravit si projevy na toto téma, přednášky, ale nejsem schopen napsat silnější text. Ale to se mi podařilo, že když jsem se vrátil ze zasedání valného shromáždění OSN New Yorku, které bylo v třetím týdnu v září, tak jsem se vrátil s těžkou angínou a prostě musel jsem ulehnout a dostal jsem antibiotika a po 2 hodinách jsem usoudil, že neumím ležet. Takže jsem si vzal poznámkový blok a začal jsem psát tuhle knížku. Kdybych možná měl těžší chorobu a byl nemocný ještě 2 týdny, tak by byla dvojnásobně velká ta knížka. Ale takže ona je takhle velká. V každém případě je to v tomto smyslu nejširší text, který jsem na toto téma napsal, který skutečně byl napsán za několik týdnů, ale ze seznamu poměrně dlouhého seznamu literatury, který tam můžete najít, tak vidíte, že jsou to texty dlouhé, velké, které jsem si četl 10, 15, 20 let, takže ty myšlenky nespadly z nebe a nevytvořily se při té nemoci, to se prostě dali dohromady, tak to. A já jsem velmi rád, že to teď se trefilo do toho evropského problému. Já jsem při čtu té knížky říkal, že tahle ta knížka věřím, že obsahuje obecnější teze. Čili tuto knížku nezvrátí další víkendové setkání pana Sarkozyho s paní Merkelovou, ani další summit Evropské unie v Bruselu teď v pátek. V tomto smyslu je ta knížka imunní vůči těmto věcem, protože jde o daleko hlubší a daleko zásadnější věci, než potenciálně ty, které se mohou řešit na takové politickém setkání, jako je to, které se zrovna připravuje na tento pátek.
Já bych vám doporučil, abyste si tu knížku přečetli, není tak dlouhá, je to fakt. To snad jako studenti můžou zvládnout. Já bych jenom pár tezí řekl takhle do úvodu. Protože nás první část té knihy, první kapitola je jistý nástin historie. Já si myslím, že ten nástin historie je nezbytný, protože Evropská